vystoupení, vystoupení Aqua Boys s DH Stradou, který vám předvedou svůj krásný výstup, který mají s tím obety skoro půl Evropy, to vychytali opravdu, ale udělali si pro nás chvilku, takže zaplať pánbu za to. A myslím si, že bychom mohli asi odstartovat, takže jdeme na to. A teďka se vám krásně představím, takže poslední hajna, pojďte do toho! Yeah.
jsme si chtěli poděkovat. Naši skupině na svobod. Takže nás kradou. Myslím si, že se vám předvedou dneska v plný práce. Dobrá fotkáv, tak si ho vyhle připravte. Jedeme na to. Hej. Takže já si myslím, že si zasloužit obrovský potlesk. Let's go.